Takže tohle video bude o otravné holce ve třídě. Tak jdeme na to. Sestávání. Bude ty děcka, to je fakt hrůza. To je to světlo. Já se vždycky z toho úplně leknu. Příště nerozsvěcuje tomu debilní světlo. Fakt. Taky musím naučit budit sám. Báro, stávej. Báro! Co ti je? Proč se tak vylékáte po každý? To poserte klidně. Buď vole doma. A teďka ti nejlehčí. Davide. Besak zase byl způsobený do půlnoci. Vidím. Davide. Co mám já za rodinu? Proč se mě všichni tak bojí? Asi mám jít do školy. Prosím. Lenko. Já jestli na ní zase zařvu a ona tady bude zase ječet jak Viktorka. Tak já už nevím, já se odstěhuju. Takže